Stavební úpravy šaten na zimním stadionu v Sokolově pokračovaly letos druhou etapou. Navázali na loňskou první etapu, která vyšla na 14,2 milionu korun. Druhá etapa stála 3,4 milionu. Začali jsme v Dubnu rekonstruovat a máme nyní hotovo. Musím říct, že opravdu ty šatny se více jak 50 let nerekonstruovaly podle toho také vypadaly. Takže jsme rádi, že máme už hotový komplet kabiny. Celkově to stálo i s loňským rokem 17 milionů 700 tisíc korun. Komplexní opravy šaten zahrnovaly prakticky výměnu veškerého vybavení i změnu dispozic a instalaci rozvodů. Úspora v té druhé vlně rekonstrukce byla 450 tisíc. Bohužel se zjistilo při té obhlídce zimního stadionu, že požární hlásiče jsou už nefunkční, takže jsme museli ještě investovat do požárních hlásičů. Osazení novými požárními hlásiči vyšlo na 690 tisíc korun. Šatny budou sloužit především hostujícím týmům a budou mít oddělený vstup na ledovou plochu.